Já, když jsem před mnoha lety začal studovat díla Rogera Penrose, třeba to je vynikající matematika, fyzik, ještě žijící, tak ten mě přivedl vždycky k otázce toho, jakým způsobem vlastně v těch kvantových experimentech vystupuje role vědomí. Mm-hmm. Takže ukazuje se, že nějakým způsobem se nelze oddělit objekt a subjekt, neboli pozorovatele od toho, co pozoruje. V té kvantové fyzice existuje spoustu zajímavých experimentů, kde se dá vlastně manifestovat, že role pozorovatele je vlastně integrální součástí toho experimentu. Jo. To je aj to, s čím se vy stotožňujete vo vašich aktuálních výzkumoch, no, úvahách, alebo teda inklinujete k tomu, tak? Já k tomu inklinuju, ale pak vlastně vzniká otázka, co to vlastně vědomí je. Áno, ktorú som chcela teda hneď v zápäti položiť. A čo to teda je? No, a presne. A na to mám, ja na to mám velice, řekl bych, pregnantní odpoveď, že to nikto neví. Super. No. To znamená, že ja mám nejaké vedomie, asi predpokladám. Mám. Vyzerám tak, ja neviem. Ja si, no rozhodne. Vy ste, ja si myslím, že vy ste veľmi vedomá žena. Aha, ďakujem. Ďakujem, teraz sa budem musieť tak aj správať. No tak, dobre, čiže moje vedomie, mm-hmm, môžem to nazvať môj pozorovateľ? Vy ste pozorovateľ. A moje vedomie je potom súčasťou toho pozorovateľa? No, otázka je práve, že vy pozorujete nejaký svet, vidíte predmety kolem sebe a máte vlastne senzorické signály, cítite, slyšíte a podobne. A teďka a v tom vašem vědomí vzniká vlastne obraz té okolní vnější reality. Mm-hmm. Jo? A teďka třeba otázka už je, když se díváme třeba na tu knihu, na tu, co leží pod tou vaší knihou. Konkrétně tu vašu chceme použít. No, tak... Prepáč, Dominika. Dobre, tak pozeráme se na tu knihu. Tak ta kniha je modrá, že jo? Na tom se všichni shodneme, ale teďka shodneme se na tom, že já vevnitř svého mozku mě vzniká obraz modré, tak je to, říká se tomu kvália, a je ten mentální obraz té modré barvy stejný, jako máte vy? Mm-hmm. To nikdo neví, protože my oba tomu říkáme modrá, ale třeba... Já to mám nějak jinak zafixované vo svojom vnímaní. Takže vlastně... No dobré, ale ako no... já zpětně potom působím... Čiže to je moje vnímání reality, ale ta realita je nějak objektivná? A to je samozřejmě otázka velmi nadřeň, bych tak řekl, protože jestli jako... co je vlastně objektivní realita. Z těch kvantových experimentů tak nějak ty vedou spousta lidí k tomu, že ta objektivní, to, co se považuje za objektivní, nemusí být tak úplně objektivní, jako spíše kolektivní superpozice jakýchsi subjektivních. No dobré, tak, tu jsme skončili. Dobré, čiže... Dobré, tu máme hologram. Ako to souvisí teda s naším vnímaním reality? No, to souvisí tak, že hologram je vlastně, když bychom, to je jenom model, já neříkám, že celý svět je, jako funguje na principu hologram, je to takový model, který tu realitu vlastně k tomu ohromně přibližuje, protože když vezmete normální fotografii, když vyfotíte cosi, tak se na tom, na té fotografii vlastně obtiskne ta realita vnější jedna k jedný a vy na té fotografii vidíte, když to hologram spočívá v tom, že se obtiskne odražené světlo od nějakého objektu, stejně jako na fotografii, ale zaznamenává se ještě interference s referenčním paprskem. Jednoznačně, pardon. Ano. No. A to znamená, že ten holografický, ta holografická fotografie zaznamená mnohem víc informací než obyčejná foto. Zaznamenává se tam nejen intenzita světla, ale i fáze, mm-hmm, a podobně. A když se pak tato fotografie osvětlí zpátky laserem, tak vznikne ten holografický třídimenzionální iluzorní obraz. To je jenom iluze. A vy, když přijdete k tomu slonu, co tam je jako zobrazený, tak samozřejmě pokusíte se o pohladě, jak zjistíte, že vaše ruka projde tím. No dobré, ale no, tuto ta ruka neprejde. Protože jsme se tak dohodli. To samozřejmě může vyvolat u, mm-hmm, některých lidí. No veď ano, některý lidé to aj, keď teda jsou lidé, tyto teorie už jsou také možno známější aj od jiných vedcov, než jste vy, tak. A ty teorie vzbudzují teda velké kontroverzie a hovorí si lidé, že tak keď já si budem akoby cez svoje myšlenky premietať, že žijem na Sejšeloch, alebo že mám 4-krát väčší plat, než mám, tak by sa mi to malo teda predsa zobraziť, čo si to zle premietam.
No, já si myslím právě, že ten model toho hologramu, to jako popisuje tu realitu a tak, jak se tvoří obrovsky precizně, protože ten hologram, jakákoliv sebemenší část toho hologramu, když rozbijete normální fotografii, tak z malého kousíčku nelze poznat, co je na celé té fotografii, ale u hologramu to tak není. Sebemenší kousek hologramu v sobě obsahuje vždycky celek. Čiže, aha, a čiže ten, každý najmenší kusok hologramu v sebe obsahuje celý ten vždycky hologram. Celek. Když osvítíte ten nepatrný zlomek toho hologramu, té holografické fotografie, tak uvidíte vždycky ten předmět původní, aha, ale bude trošku rozmlžený, nebude tak přesný, ale to, a to je, proč se tomu je hologram, že holo, to holo, aha, ten holo, celek. Akože celý. A ta fyzika, kterou já se zabím, taky se tomu někdy říká holofyzika, nebo aha, jasně to vede k tomu sjednocení těch různých pohledů. Teraz se mi to začíná v tomto mojom nějakže skladať. No. To znamená, že moje videnie reality, ja ten malý kúsoček, ovplyvňuje to, ako my všetci vidíme přesně realitu? Presne tak, presne tak. Ja za to môžem? Áno, presne tak. Všichni, my sme všichni akoby malinké jako součásti té holografické fotografie. Mm-hmm. A vnímáme přes tu svoji optiku toho hologramu, vnímáme subjektivní realitu, která ale rozhodně není nezávislá na těch ostatních částech toho hologramu. Čiže keby som sa ja teraz rozhodla, alebo keby, že keď chcem zmeniť napríklad, ľudia chcú zmeniť svet, hej? Ja neviem, či ho chcem úplne meniť, ale sú takí, ktorí majú tieto ambície, tak oni musia najprv zmeniť svoj malý kúštik hologramu. No, já se domnívám právě, že jediný, co lze změnit, je ten malinký kousek toho hologramu, sám z sebe. Jako říká se, kdo chce změnit svět, ať začne nejdřív s měněním státu, rodiny a pak vlastně sebe. Takže ta změna vždycky vychází ze mě, že jo, ze sebe sama. Tak já si myslím, že v tomhletom pohledu si myslím, že to smysl má, protože to může inspirovat k změnám, které pak můžou být pozitivní v tom životě každého z nás. Čiže keď sa všetci... Čiže keď sa... No. Prepačte, a vy, ako teda tá jedna malá súčasť hologramu, vo vašom bežnom živote sa vám ako ukazuje, že keď meníte seba teda k lepšiemu, pretože je dosť možné, že tu sedí veľa ľudí, alebo teda aj možno my dve si myslím, však veď ja som super, veď ja som úplne, že perfektná súčasť hologramu. Jednak teda vedieť o sebe, čím vplývam na tú kolektívnu realitu. A druhá otázka je teda, že ako sa vám to ukázalo v tej každodennosti vašej, že meníte realitu? Aspoň tu vašu nějakou bližšiu. Tam ten jakoby filozofický pohled, nebo to připuštění toho, že to tak nějak, já to samozřejmě zase nikomu to nevnucuju, to je prostě... No vy jste už zasiahli do celku, to už... No jasně, už to plave, jo. Ale to, že to tak, jako když se připustí, že by to tak nějak mohlo být, tak se tak rozhodně vede k tomu, že když začnete pozorovat, tomu se říká taky to vědomí bytí, že začnete si opravdu všímat situací a událostí a chování těch ostatních pozorovatelů kolem vás, tak když se tohle začnete pozorně všímat, tak zjistíte, že je tam opravdu, začnete si všímat větší a větší souvislosti mezi tím, jakou váhu a energii vkládáte do hodnocení daných situací s tím, jak se pak ta realita v budoucnu manifestuje zpátky, jo. Takže nehodnotiť. No, já se domnívám a zase za sebe, že vlastně ta skutečná cesta toho jakoby nejhlubšího poznání je akceptovat situaci, které se tady a teď nacházím, jako to nejlepší, co je, protože to je jediný, co je. A keby som to začala hodnotiť, že sa mi to nepáči a že je to to najhoršie, čo je, sa stane čo? Tak se stane to, že víceméně to, že ja začínam hodnotiť situáciu, v ktorej sa teďka nacházím, ktorá je to nejlepší, co je, pretože je to okamžik tady a teď a žádnej jinej podľa mňa neexistuje, tak se dostávate vlastne, rozlaďuje se jakoby ta harmonie s tím, co teďka je a s tím, co já očekávám, že by mělo být, to je ta negativní hodnocení. A to pak samozřejmě jistým způsobem jakoby zatemňuje tu schopnost toho vidění,
co vlastně ten okamžik tady a teď je, a to je ta prostě nejkrásnější, nejsvětlejší, láskyplná situace, jaká vůbec může být. Takže podle mého názoru jediná svobodná vůle je to, jakým způsobem vyhodnotíte a postavíte se k dané situaci, k danému prožitku. A tím pádem budeme aj lepšou součástí toho. A to je ohromná svoboda. Když si toto uvědomíte, tak zjistíte, že můžete jakoukoliv situaci vlastně ohodnotit jako tu nejkrásnější, co je. A i kohokoliv, jakéhokoliv pozorovatele, i ten, co vám zdádlivě nebo v tramvaji vám někdo šlápne na nohu, tak je to ten nejlepší anděl, který mě zrovna v tomhle okamžiku zobrazuje něco, co já potřebuju vidět. Takže to je vlastně, tohle to je podle mě klíč k osvícení. Jej.